Připravovali jsme se na velmi důležitý zápas s rivalem ze Slováckem a doufám, že jsme využili všechny dny na to, aby jsme ten zápas zvládli. Pracujeme pořád na všem, protože samozřejmě to postavení v tabulce není vůbec ideální a my musíme přetavit ty remízy do vítězných zápasů a chceme sbírat ty tříbodové vítězství. Jako každé derby, podle mě jsou to speciální zápasy, které vlastně okoření vždycky ligu, ať je to Sparta Slavia, tak pro nás Zlín Slovácko je to vždycky krásný zápas, dobrá atmosféra, fanoušci se vlastně taky předhání v tom, kdo udělá lepší choreo, kdo bude líp fandit a to přesně od toho očekávám. No, domácí prostředí vždycky může být vlastně výhodou pro ten domácí tým. Samozřejmě záleží o tom, jak budeme pracovat my na hřišti a jak nás pak diváci poženou. Vrátím se k zápasu s Brnem, kdy vlastně diváci nás hnali celý zápas a to bych si strašně přál, aby bylo i v tomhle zápase. Samozřejmě my to tím výkonem na tom hřišti musíme potvrdit a pak tam nás nebude na tom hřišti 11, ale bude nás 12 fanouškama a to je to, co chceme. No, tak uvidíme Slovácko v plné síle, to je super a my si nemůžeme vybírat, jako s kým bychom kdy chtěli hrát, tak to prostě je a já věřím, že my jsme taky v plné síle a že to domácí prostředí využijeme v náš prospěch a urveme doma 3 body. No, velká zkušenost samozřejmě. Mají silné soupeře proti sobě, ale hrají aktivní, odvážný fotbal, což se mi líbí a samozřejmě pro ně dost složité, ale když hrají evropské poháry, tak musím říct, že jim držím pěsti. Pravděpodobně v tom, že tam soupeř trestá víc jejich chyby, než u nás, myslím si, že Slovácko jako nějaký extra rozdíl v té aktivitě tam není. Oni jsou aktivní i v té soutěži a hrajou svižný fotbal, napadají a mají rychlé přechody, ale jak říkám, mají fakt silné soupeře a ty trestají jakékoliv zaváhání vzadu a dokážou se prosadit. Jo, tak my musíme být namotivovaní, jako to bez debat. Je to domácí utkání, ještě navíc derby, takže my musíme být taková ta zdravá namotivovanost. Nesmí to být to přemotivování, které nám svazuje nohy, nebo může svazovat nohy, takže to v žádném případě. Ale stejně tak to měl Jablonec v minulém zápase, kdy Slovácku se ten zápas vlastně nevydařil a šli do toho taky naplno a nakonec vlastně urvali to vítězství na svou stranu. Lidi, přijďte, budeme vás potřebovat, podpořte nás, my se budeme snažit na tom hřišti odevzdat maximum a když to sjednotíme tu sílu, tak budeme úspěšní.